Ještě jednou dobré pozdní odpoledne, dámy a pánové. Co to je ESM, respektive ESF a všechny další zkratky, to už jsme tady slyšeli. Takže se nebudu opakovat a já jsem si připravil prezentaci, která je zaměřená na něco, co s tím souvisí, ale je to něco maličko jiného. Často, když mluvíte s někým, kdo není zasvěcen do problému, často slýcháte názory typu ano, samozřejmě je to takové trochu divné, ale prostě je to pokrok, nemůže fungovat měnová unie bez fiskální unie, to je prostě tak a musíme prostě se smířit s tím, že jednou nás čekají ty Spojené státy evropské, nebo Rusové tomu říkají Eurosojus, možná to spíše bude připomínat toto, ale prostě všichni berou tak jako, nebo ne všichni, ale kde kdo bere integraci a vzájemné placení jednoho za druhého jako takovou fatální, nevyhnutelnou věc, se kterou nelze nic dělat. Ve skutečnosti to tvrzení, že společná měnová politika nemůže fungovat bez společné rozpočtové politiky, je dogma. Není to na ničem založeno, na žádné teorii, ani na zkušenostech. Skutečná pravda je taková, že společná měnová politika v Evropě nemůže fungovat ani se společnou rozpočtovou politikou. Vysvětlíme si proč. Protože je tady celá řada dalších problémů, které mají jiný charakter, než je pouhé přerozdělování prostředků mezi národními, respektive unijními rozpočty. A ty problémy nejsou řešitelné jakoukoliv rozpočtovou federací, jakoukoliv fiskální unii nebo fiskálním paktem. Tak v první řadě je to nerovnováha na bankovních trzích, což lze ilustrovat vznikem úvěrových bublin a bankovních krizí v několika evropských státech, možná spíše v řadě evropských států dnes již. Především Irsko, Španělsko, ale také například Slovensko, méně známý příklad. Dále je tady rozdílné tempo inflace. Nemyslím teď inflaci, která je vyjádřena tím politicky korektním HICP, která vychází vždycky hezky kolem 2%, ale myslím teď skutečnou inflaci, zejména mzdovou a nákladovou inflaci, která se stala velkým problémem hlavně v té jižní části eurozóny, včetně Francie. Pak je tady odlišná výše a odlišná struktura veřejných výdajů v rámci eurozóny. I kdyby existovala nějaké Evropské ministerstvo financí a nějaký společný evropský rozpočet, ani toto zařízení by nedokázalo eliminovat obrovské rozdíly ve struktuře a velikosti veřejných výdajů v rámci členských zemí. A konečně tady krize obchodních a platebních bilancí v rámci eurozóny. Některé země jsou extrémně úspěšné co do exportu a přílivu kapitálu, zejména Německo, ale také Nizozemsko. Jiné mají naopak katastrofální deficity. Co téma? To je problém, který je fatální, neřešitelný a který nelze nějak překlenout nebo obejít. Zastavím se u úvěrových bublin a bankovních krizí. Kromě Irska a Španělska můžeme hovořit také o Portugalsku, Slovensku, ale také jako podivu Nizozemí. Nizozemí samozřejmě ještě se o něm nepíše v souvislosti, že by tam přímo byla bankovní krize. Ovšem s tím, že Nizozemí má největší objem hypoték v přepočtu příjmu populace, neustále balancuje na hraně. Dánsko není členem eurozóny, nicméně dánská koruna je pevně vázaná na euro již řadu let, předtím byla na německou marku a dánské úrokové sazby prakticky dokonale kopírují politiku Evropské centrální banky. Takže řečeno slovy bývalého dánského premiéra, Dánsko je v podstatě skrytý člen eurozóny a vedlo to k jednomu artefaktu, který je docela pozoruhodný, že Dánsko je nejzadluženější země Evropy a možná i světa vyjádřeno bankovním dluhu, nikoli veřejném, ale soukromém dluhu. Pobaltské státy je podobný případ, Pobaltí si svoje krizi již prožilo před několika lety. Příklad Španělska.
Zde můžeme vidět, jak by to byla konvergence, nikoli ovšem konvergence ve smyslu ekonomické výkonnosti a produktivity, ale ve smyslu zadlužení. Opět mluvíme o soukromém dluhu, nikoli o veřejném. Takže vidíme, že modrá čára, což je německá hodnota úvěru nebankovním podnikům, byla dohnána a předehnána Španělskem během několika málo let od roku 2002 do roku 2007. Potom ovšem následovalo zakulisání v důsledku krize. Úvěrová bublina vyjádřená cenou bytové plochy v Madridu v eurech na čtvereční metr. Bublina a její splasknutí. Vedlejší efekt, velmi těžká a nákladná bankovní krize, která ještě zdaleka není vyřešena, teprve se začíná řešit. Tady vidíme úvěry domácností k disponibilním příjmům. Nafukování a potom tady vidíme, že se motor zadrhl a od té doby Španělsko strádá krizi. Euro se ukázalo být největším zasilovačem hospodářského cyklu, jaký si člověk může představit. Tohle je zajímavý graf. Často se setkáváme s grafickým vyjádřením nebo s číselným vyjádřením zadluženosti veřejného sektoru. Všichni známe ta čísla skoro naspaměť. A tady vidíme něco podobného, ale pro nefinanční soukromý sektor bankovní dluhy. Vidíme, Dánsko je rekordman. Irsko a Španělsko, obě země, které trpí zase řadu problémů, následují. Británie si svoji bankovní krizi vyrobila sama, ale sama si také řeší. Nizozemí sice ještě netrpí akutní krizi, ale jak jsem říkal, pořád balancuje na hraně. Portugalsko není zdravá ekonomika, pak je Švédsko. Švédsko si prožilo svoji bankovní krizi v 90. letech, letech 90 až 93. Vyřešilo ji poměrně úspěšně a od té doby platí za stabilizovanou zemi. Jestli to bude taky nadále, to je otázka, ale zase Švédsko není člen eurozóny a bude se své problémy řešit sama. Tak následuje klub takových zemí, jako je jádro kontinentu, Francie, Německo, Itálie, tak podobně. Vloudilo se sem ještě Estonsko a Lotyšsko. A pak je zase klub zemí s relativně nízkým zadlužením. Kam patří většina těch zemí, kterým říkáme střední Evropa, včetně České republiky a Slovenska. Z tohoto hlediska tedy naše země jsou nejstabilnější v rámci Evropy. Takže zdali by společná rozpočtová politika pomohla při prevenci nebo řešení úvěrových bublin, při prevenci rozhodně ne, při řešení s obtížemi. Další záležitost, inflace. Mohli jsme vidět, že od zavedení eura, zhruba v roce 2000, pokud vezmeme zavedení bankovek jako ten klíčový moment, rostly mzdové náklady a vůbec náklady na výrobu v průmyslu v Řecku, v Itálii, ve Španělsku, o něco méně ve Francii a v Portugalsku a největší disciplínu v rámci tohoto sportu mělo Německo, kde náklady prakticky nevzrostly. V velké části to souvislo také s odlivem kapitálu v rámci systému Target 2, který probíhal zhruba v prvním pololetí uplynulého desetiletí a vedlo k určité stagnaci německé ekonomiky. Dnes je tomu přesně naopak mimochodem. Tady je další zajímavá věc, srovnání eurozóny se Spojenými státy, měnová zásoba M2. Spojené státy mimochodem často bývají kritizovány s tím, že tisknou dolary na běžícím pásu a že pumpují peníze do ekonomiky. Ve skutečnosti ten, kdo hlavně pumpoval peníze do ekonomiky, tak byl Jean-Claude Trichet, bývalý ředitel Evropské centrální banky. Za jeho éry se vytvořila tato mohutná, masivní monetární bublina. V eurozóně v tom nejvyšším bodě obíhalo zhruba 1000 miliard euro více, než normálně mělo. Takže jestli by společná rozpočtová politika pomohla omezit mzdovou inflaci nebo inflaci vůbec nikoli. Teď se dostáváme k veřejným financím, což je nejčastěji diskutováno.
Krátká historie sociálního státu. Zhruba v poválečném období do konce 60. let, možná bychom mohli říct ještě do začátku let 70. fungovalo sociálně tržní hospodářství toho klasického typu. Je dost zajímavé, že ti zakladatelé si někdy také říkali neoliberálové, takže neoliberalismus a sociálně tržní hospodářství v 50. letech bylo jedno a to samé. Zajímavé. Nicméně v konce 60. let došlo k určitým společenským změnám a v 70. letech naplno zvítězil jako mainstream názor, že stát musí platit komukoliv, cokoliv, za všech okolností a že prostě stát na to nějak peníze někde musí vzít, ať už se co se děje. Tahle ta mimořádná štědrost se ovšem vybírá svoji daň na zhoršujících se různých ukazatelích. Klasický příklad je Francie, kterou jsem vybral, protože na rozdíl od Německa v roce 1990 neprošla tím šokem ze znovu zjednocení jako Německo. Vidíme, že v 60. a 70. letech byly veřejné výdaje na úrovni asi 33 až 35 možná procent hrubého domácího produktu. Tedy něco, co bychom dneska považovali za mimořádně úsporný stát. Myslím, že Slovensko má podobnou hodnotu v současné době. Nezaměstnanost byla na hraně kolem 2 až 3 % v polovině 70. let se přehoupla přes 4 % což bylo vnímáno jako vysoká nezaměstnanost. A rostla a rostla, stejně tak rostl veřejný dluh a veřejné výdaje taktéž. Veřejné výdaje se vždycky zdůvodňují tím, že je to nutné kvůli boji proti nezaměstnanosti a tak dále, pro tvorbu nových pracovních míst. Přesně opak je pravdou. Abychom nezůstali jenom u Francie, Německo začínalo v 50. nebo koncem 40. let s velmi nízkým dluhem, protože většina válečných reparací byla odpuštěná, hospodářský zázrak. V 70. letech vidíme, že se dluh zvolna nabaluje. V roce 90 přišlo znovu sjednocení. Značné náklady. Různé zdroje hovoří o 1300 až 2000 miliardách euro kumulativně. A stále se ještě nepodařilo východní a západní Německo plně sjednotit, protože východní Německo má asi dvojnásobnou nezaměstnanost. Můžeme si představit, jak by asi vypadalo, kdyby vypadaly náklady na plné hospodářské sjednocení Evropy jako celku. Tak, odlišná struktura veřejných výdajů. Zde vede opět Francie s nějakými asi 28% HDP v přepočtu. Naopak na druhém pólu v rámci eurozóny je Estonsko, které je zase sociálně velmi úsporné. Slovensko patří rovněž mezi ty úspornější státy. Česká republika je o něco velkorysější a blíží se průměru zemí OECD. Jak by se dali sjednotit tyto sociální výdaje už jenom co do velikosti mezi Francií a Estonskem? Jestli by Estonsko bylo nuceno zvýšit sociální výdaje, to by asi skončilo špatně pro estonskou ekonomiku. Pokud by se Francie pokusila snížit sociální výdaje, tak možná, že by se to podařilo za cenu, že by do pařížských ulic poslali tanky. Nechtěl bych to vidět upřímně řečeno. Utrácení na dluh vidíme, jak se vyvíjel průměrný veřejný dluh Německa, Francie, Španělska a Itálie od roku 70 až do zhruba současnosti, dneska to možná už zase o kusy víc. Často se tvrdí, že příjmy států jsou nedostatečné kvůli bezuznému kapitalismu a neoliberalismu a odumírání sociálního státu. Slycháme takováto hesla od různých představitelů levicových stran. Ve skutečnosti je to tak, že daňové inkaso zemí OECD v podstatě se dlouhodobě stabilizovalo na úrovni kolem 35% HDP. Někde je to více, někde méně. V roce 2009 to inkaso bylo poněkud nižší kvůli hospodářské recesi, která těžce postihla většinu členských zemí, ale v zásadě nemůžeme tvrdit o tom, že by probíhalo nějaké odumírání sociálního státu, že by stát neměl peníze, stát má peníze samozřejmě, má až příliš. Krize obchodních a platebních bilancí
Zde bylo již hodně řečeno o systému Target 2, o tom, jak tam narůstají různé přebytky nebo naopak deficity. Pro zajímavost, Německo a Nizozemí tvoří dohromady obchodní přebytek 250,5 miliardy dolarů za rok 2011, což je mnohem vyšší přebytek, než měla Čína. Tohle jádro evropské ekonomiky, které je nesmírně exportně výkonné, plus ještě možná Finsko a ještě poměrně malé Lucembursko, ale Německo a Nizozemí je opravdu to silné exportní jádro, které determinuje velmi silný kurz eura. Často lidé říkají, euro je ale přece skvělá měna, je to pevná měna se silným kurzem, tam se hrabe dolar. Dobře, ano, euro je silná měna se silným kurzem, ale je to prostě proto, že tyhle ty dvě země jsou schopné vytvořit tak obrovský obchodní přebytek, že vytváří sílu této měny. Zapomněl jsem na Slovensko. Slovensko má také obchodní přebytek a také k tomu přispívá, byť možná poněkud menší měrou. Ale na druhé straně máme to jižní křídlo plus Francie a to jsou země, které jsou méně konkurenceschopné v současné době. Měly v roce 2011 celkový schodek 219 miliard, což zase skoro zrcadlově odpovídá tomu přebytku 250 miliard. Mělo se za to, že euro povede ke konvergenci, ale ve skutečnosti působí divergenci. Toto je další zajímavý graf, který úplně často nevidíte. Je to relativní exportní výkonnost v porovnání s Německem. Rozdíl bilancí zahraničního obchodu versus Německo. Německo je samozřejmě zde definováno jako nula a to, co je nad nebo pod, to jsou relativní bilance ve srovnání s Německem. Vidíme, že Nizozemí je tady ještě silnější než Německo. Pokud bychom tady měli Českou republiku, což jsem bohužel jsem zapomněl implantovat, tak bychom viděli, že Česká republika je zhruba někde lehce nad úrovní Rakouska, která také je velmi silné. Pak ovšem následuje klub těch trošku slabších, což je Itálie, Španělsko, Francie, latinskoevropské země, dalo by se říci. Plus Portugalsko, plus Řecko a ta šedá čára, kterou jsem tady dal pro srovnání, tak to je HIPC, Highly Indebted Poor Countries, vysoce zadlužená chudá země. Target 2 jsme probírali, takže to můžu přeskočit. Možná bych se pozastavil na tím, jak velmi náhlý byl ten přelom v případě například Itálie. Ještě relativně nedávno, v roce 10 Itálie měla kladnou bilanci, ale teď má těžce zápornou. Toto už jsme viděli dokonce v barvách. Tady bych se možná zastavil, toto je kumulativní obchodní bilance Francie s Německem. Toto nepochází ze statistiky Target 2, ale z francouzského statistického úřadu INSEE. Vidíme, že ještě někdy v dobách začátku zavedení eura Francie byla schopná držet krok s Německem co do exportní výkonnosti, tak ale ovšem poměrně rychle následoval tento propad. Pokud bychom se tady promítli, z časových důvodů jsem to vypustil, bilanci Francie se zbytkem světa, včetně Německa, tak bychom viděli, že Francie odolávala trochu dále a pak se propadala úplně stejným způsobem. Takže ten tzv. Pilíř Evropy má ve skutečnosti uvnitř trhlinu. Pro zajímavost, toto je česká obchodní bilance z let 94 až 96. Tehdy to vypadalo velmi podobně. Vidíme tady graf, který dokonal hyperparabola, volný pád. Jo. A v roce 97, v květnu 97, to skončilo měnovou krizí a devalvací české koruny. Jak skončí toto, to zatím nevíme. Takže zdali by společná rozpočtová politika pomohla snížit obchodní nerovnováhu? Absolutně nikoli. Takže máme tady tři krize, bankovní, krize obchodních bilancí a krize veřejných financí. Všechny tyto tři krize jsou navzájem propojeny. Každé dvě z těchto krizí komplikují řešení té zbývající.
A to je situace, se kterou si momentálně Evropská unie neví rady, protože něco takového nečekala, na něco takového nebyla připravena. Myslím, že i ten prodej, který něco podobného jako hospodářskou recesi, možná i bankovní krizi v rámci eurozóny očekával a těšil se na to svým způsobem. Takže řekl bych, že i pravděpodobně on je zaskočen tou seriózností a komplexností celé situace. Takže končím s citátem z jednoho ze svých oblíbených autorů. Opravdu, bez ironie, je to můj oblíbený autor, protože vždycky připomínám, když diskutuji s nějakým stoupencem levice, že on zdůrazňoval nutnost přebytků veřejných rozpočtů v dobách konjunktury. Takže jenom ještě velmi stručně, recept na stabilitu, to je takový recept, který bychom se mohli řídit my tady v České republice. Neutrácet více, než kolik můžeme vybrat, že ano, pane Kalousku. Nevybírat více, než kolik ekonomika snese, opět bych připomněl na Letenskou ulici, musí být naše ministerstvo financí. Žádné prudké pohyby a hlavně šetřit na veřejných zakázkách, což je v poslední době číslo 1. Děkuji za pozornost.